Zubaři v Česku prakticky nejsou a chudáka Tomáše bolí zub. Dobrý den, pane Šmucler. Dobrý den. Krásný den, opravdu slunečný. Jo, já už se ani nevnímám, to strašně bolí, mistr, nějaká bulka. Furt to bolí, já už jsem spolikal takových prášků. Já taky, na krásné slunečné dny. Co prosím? Co jste si dal? Já právě jako, to je taková krásná věc. Aha, krásná. Ale nespůsobuje to žádný halucinace nebo tak? Způsobuje. Hele, čistě ze zvědavosti, jo? Ale jenom na dálku, zůstaňte sedět. A to šestka tady dole, vidíte, jak je otekla? Ne, já myslím, že ne, že to jako vypadá hezky. To je fajn. Takže žádnej kas. Kazy způsobují zubní lékaři, protože kdyby neřekli, že to je kas, tak to není kas. Aha, au.